vyšetřovaný FBI, byl prostě, prostě byl to nejslavnější člověk na světě. A jediný, prostě není žádný důkaz, jediný co je, je tvrzení dvou frajerů, který pod přísahou předtím u amerických soudů a vypovídali, což jako v Americe to je nelegální, protože za to jdeš sedět, když křivě přísaháš u soudu. Hrála se extrémně prostě lavina, co jsem viděl. Já to chápu. Já to chápu.